Dobrý den, drazí přátelé, zdraví vás Gaming, nezapomeňte dát support do kreditrkova z Gaming, drazí přátelé, a dneska se podíváme na to, jak si zlepšit FPS ve Fortniteu, jdeme na to. Takže v první řadě půjdeme na tyhle tři, na tyhle tři, čárky, klikneme na settings, půjdeme sem, půjdeme k sem na tohle to ozubený kolečko, Nezapomeňte, nezapomeňte, si tady to, nezapomeňte si dát Rendering mod na Performance a všechno si dejte potom na Low. Pak půjdete semka na ozobrný kolečko, zjedete si o něco níže, tady si vypnete NVIDIA Highlight, dáte si tam Off. Kvůli tomu, aby se vám zbytečně neukládaly klipy z různých headshotů a tak dále, protože to vás to vám taky zpomaluje, zbrzdí počítač, respektive procesor. A půjdeme semka, replace, uh, vy, tady necháme zapnutý akorát rekord, si necháme zapnutý, ale tohle ten zbytek, tyhle ty tři uh, políčka si dáme na off. Půjdeme do energy saving a tohle to si dáte tak, taktéž na off. Což by vám mělo zvýšit FPSK ve Fortniteu. Čili vám nebudou se vás zbytečně zapínat věci na pozadí. Takže tohle by mělo být všechno. Pokud se vám tohle video líby, bude líbit, nezapomeňte hodit like, nezapomeňte hodit odběr, nezapomeňte dát komentář. A já se s vámi loučím a uvidíme se u dalšího videa či streamu. Zatím, ahoj!